Aha, konečně jsem to dokázal. Konečně jsem stvořil program, který dokáže pomocí internetu vytvořit dokonalý příběh. Opravdu dokonalý? No, jak se to vezme? Většinou tak z 95% to sedí ten příběh a potom v 5% se třeba jenom splete ve jménách a takových podrobnostech, jinak je to úplně v pohodě. A on se učí z internetu? No, všechny data bere z internetu, takže jo, učí se z internetu. No a když napíše ty příběhy, co s nima potom děláš? No, dávám je na internet. Takže seš si aj vědom toho, že ten tvůj program, jakmile dáš ten příběh na internet, tak on ten příběh zase vezme a z něho se učí? Tím pádem to znamená, že jelikož ten tvůj příběh má 95% dobře a 5% špatně, tak ten program skopíruje i těch 5% špatně a bude to dále duplikovat do dalších příběhů, tudíž to znamená úplnou degradaci toho programu. Někdo ti tu pravdu musel říct.